Najali mě na opravu potrubí, ale nakonec jsem se dozvěděl tajemství strašidelného sídla. V pracovním příkazu bylo uvedeno Demenia Place. Demenia je zvláštní stará čtvrť. Je to kombinace dobře udržovaných sídel z 19. století, opuštěných rodinných domů z 19. století a předražených bytů postavených během posledních 10 let. Budova, kvůli které jsem přijel, byla skutečně ohromující ukázkou bohatství. Byla postavena v roce 1800, kdy stará německá rodina vydělávala peníze prodejem alkoholu hromadám lidí v Novém světě. 3 patra, všude kamenné zdivo a suterén měl velká okna vyčnívající ze země. Metzgerovi chtěli, aby všichni věděli, že se mají dobře, a tak si postavili dům velký téměř jako IKEA. Sídlo zažilo více než spravedlivý podíl tragédií. Únos a řada sebevražd na počátku 20. století vedli lidi k tvrzení, že starý dům je prokletý. Ale i přes všechen smutek spojený s panským sídlem to bylo oblíbené místo pro rande. Před několika lety rodina, která dům vlastní, přestavila velkou část prvního patra na restauraci. Také umožňovali prohlídky horních pater o víkendech, takže to nebylo moje první setkání se sídlem. Před pár lety nás k našemu výročí moje žena Katie přihlásila na jeden z romantických výletů za duchy. Strávili jsme 45 minut chůze po chodbách v patře a poslouchali tragický příběh Artura a Ellie Metzgerových. Během těch 45 minut jsme se dozvěděli 3 věci. Ellie Metzgerová byla unesena, ale unikla. Artur Metzger se utopil v koupelně krátce před návratem Ellie a týden poté se Ellie zastřelila. Poté jsme si dali večeři v restauraci. Katie se domnívala, že večer byl romantický a já si pochutnal na svých oblíbených pečených bramborách. Zaparkoval jsem dodávku na parkovišti u restaurace a ještě jednou se podíval na pracovní příkaz. Uvádělo se, že budova má problémy s tlakem vody, což nebylo překvapující s ohledem na počasí. Jakmile teplota klesne pod bod mrazu, polovina domu ve městě skončí s rozbitým potrubím. Vy jste instalatér? Podíval jsem se nahoru na velký dům, ale nikoho jsem neviděl. Tady, nalevo od vás. Drobná žena s hnědými vlasy a dlouhým vlněným kabátem na mě mávala, když poskakovala nahoru a dolů na špičkách a snažila se zůstat v teple. Jsem paní Wrightová, podala bych vám ruku, ale na to je příliš chladno. Pojďme tedy dovnitř. Zasmál jsem se a ona mě vedla k bočnímu vchodu. Jsem Gary. Kancelář vám měla poslat textovou zprávu s mou fotkou. Aha, smartfony, řekla s vytřeštěnýma očima. Jaká to jsou zajímavá malá zařízení. Nevěděl jsem, co na to říct, tak jsem se rovnou pustil do práce. Na lístku stálo, že máte problémy s tlakem vody. Zaznamenala jste nějaké úniky? Zatím jsem žádné nezaznamenala, ale také jsem je nehledala. Dnes večer máme akci a před otevřením restaurace je toho spousta, co je třeba udělat. No, podívám se, jestli vám to mohu vyřešit. Když jsem přijel, neviděl jsem vodoměr, nevíte náhodou, kdy je hlavní uzávěr? Ten je za kočárkárnou. Půjdu se na to podívat. Kdybyste něco potřeboval, jen zakřičte, uslyším vás, řekla a pak Ellie lehce prošla chodbou, mumlající o ubrusech a dárkových taškách. Nejprve jsem zkontroloval tlak vody, žádný nebyl. Pak jsem spěchal za kočárkárnu a našel vodoměr. Voda tekla, což znamenalo, že někdy je vážný únik. Vše jsem vypnul a začal hledat škody způsobené vodou. Prohledal jsem dvůr, kočárkárnu a nakonec jsem se vrátil zpět do hlavní budovy. Předpokládal jsem, že pokud voda neteče po schodech, musí být prasklina v suterénu. Prohledal jsem celé první patro v naději, že najdu přístup do suterénu a když jsem se chystal zavolat na paní Wrightovou, uslyšel jsem za svým pravým uchem. Můžu vám pomoci, Gary? Vykřikl jsem, no spíše trochu vyjekl, což jsem považoval za zcela přijatelnou reakci v sídle, kde se pořádají prohlídky duchů.
Viděla jsem vás procházet kolem knihovny a vypadalo to, jako byste něco hledal, řekla s úsměvem. Hledám suterén. S takovým množstvím vody, které tudy proteklo, by tam měl být někde bazén, ale ještě jsem ho nenašel. Tudy do sklepa, řekla a vedla mě přes restauraci k dřevěné stěně, za kterou se skrývaly dveře. Suterén byl obrovský, otevřený prostor plný všemožného odpadu. Sudy, starý nábytek a stojany s lahvemi vína tvořily ostrovy v moři prázdnoty. To, co jsem se snažil najít, tam nebylo. Celý prostor byl naprosto suchý. S pomocí paní Wrightové jsem našel místo, kde vodovodní potrubí vstupovalo do sídla. Trubky procházely vrchem vyzděného a přemalovaného oblouku. Otočil jsem se na paní Wrightovou. Vsadím se, že tam jsou úniky, řekl jsem, ukazujíc na zeď. Nemáte náhodou ponětí, jak se dostat za ten oblouk? Její ústa se rozzářila šibalským úsměvem. Mám, řekla, ale je to trochu strašidelné a je tam žebřík. Následovali jsem paní Wrightovou, když nás vedla ven ze suterénu směrem ke kočárkárně. Čím blíže jsme se dostávali k budově, tím více paní Wrightová působila nadšeně. Když jsme překročili práh kočárkárny, byla naprosto nadšená. Bez váhání přešla do zadního rohu budovy a zatáhla zapadací dveře. Tohle jsou jeskyně, řekla duchovně zpěvným hlasem. Pak svým normálním hlasem dodala. Tady dole neumožňujeme prohlídky, ale jeskyně jsou bezesporu nejstrašidelnějším místem na celém pozemku. Pak s úsměvem a mrknutím oka mladá dáma zmizela dolů po žebříku. Žebřík procházel tlustou vrstvou kamene, než se otevřel do jeskyně velikosti malého nákupního centra. Posvítil jsem světlem své baterky kolem sebe. Bylo zřejmé, že tento prostor se v minulosti používal jako sklad s policemi a rýhami vytesanými do skály. Bylo také zřejmé, že v této oblasti došlo k úniku vody. Paní Wrightová přehodila starý jistič a řada lamp osvětlovala strop chorobně žlutou září. Tímto směrem se dostaneme zpátky do domu, řekla, zatímco jsme pokračovali vpřed a ona mi poskytovala průvodce jeskyní. Rodina Metzgerových si původně vydělávala jmění prodejem piva. Jeskyně používali jako chladící sklad, aby sudy udrželi čerstvé. Nakonec byl postaven dům u vchodu do jeskyně. Proč zablokovali vchod? Zeptali jsem se, zatímco jsem svou baterkou prosvětloval trubku. Předpokládalo se, že jeskyně byly uzavřeny kvůli únosu paní Metzgerové, ale existují tací, kteří věří, že celý příběh nebyl dosud vyprávěn. Moje žena miluje duchařské příběhy. Paprsek mé baterky dopadl na prasklinu ve vodovodním potrubí. Našel jsem to, vytáhl jsem mobil a vyfotil díru. Byla to jedna z nejpodivnějších prasklin, které jsem kdy viděl. Bylo to skoro, jako by se trubka rozstavila. Myslíte, že budete hotoví před západem slunce? No, bude to těsné. Začali jsme se vracet k východu pod kočárkárnou. Dobrou zprávou je, že všechno potřebné k opravě mám ve své dodávce. Špatnou zprávou je, že poté, co to opravím, budu muset potrubí napustit, abych se ujistil, že se nic jiného v domě nepoškodilo. To může trvat nějakou dobu. Předtím, než vyjdeme nahoru, měla bych vám ukázat operační sál. Bude to trvat jen chvilku a jsem si jistá, že se vaší ženě bude příběh líbit, řekla paní Wrightová, když prošla kolem žebříku a pronikla hlouběji do jeskyně. Měli jsem trochu obavy, ale paní Wrightová mě ujistila, že operační sál není daleko. Po krátké procházce kolem žebříku se skrytý vchod odkryl a odhalil druhou menší jeskyni. U stěny jeskyně stála masivní dřevěná opora. Po několika ponoukáních paní Wrightové jsem udělal fotky. Ničeho jsem se nedotkl. Nemohl jsem se zbavit pocitu, že jsem první člověk, který viděl tuto budovu po velmi dlouhé době, i když vedle mě stála paní Wrightová. Uvnitř byl bronzový stůl s dřevěnými nohami jako ústřední zařízení místnosti. Sklenice a prádlo zde ležely rozpadající se,
ale nedotčené na poličkách, které už desítky let neviděly sluneční světlo. Nádoby s nástroji zůstaly na stolech, čekajíc na chirurga, který se již nikdy nevrátil. Vrátili jsme se k žebříku a zvědavost se mnou cloumala. Proč by někdo postavil operační místnost v jeskyni? Zeptal jsem se. To je velmi dobrá otázka, Gary, řekla paní Wrightová. Teď už vás zajímají strašidelné příběhy? No, radši bych se držel dál od těch strašidelných věcí, ale nedokážu si představit, že by sem někdo přicházel pro pomoc a už vůbec ne tolik lidí, aby si kvůli tomu postavili místnost. Je to záhada, paní Wrightová vysvětlila. Jediným Metzgerem v rodině, o kterém víme, že měl výcvik jako chirurg, byl Arthur Metzger. Bohužel Arthurovi deníky zničil jeho bratr po jeho smrti. Je to jedna z těch věcí, které se ztratily v čase. Možná ano. No nic, začal jsem stoupat po žebříku. Ta trubka se sama neopraví. Trvalo to chvíli, než jsem opravil hlavní únik. Bohužel tu byl ještě druhý. Vypátral jsem jej v koupelně přímo vedle hlavní ložnice. Vana měla armaturu na vnější stěně a chladné počasí jí muselo popraskat. Byl jsem trochu bezradný, jak otevřít tu stěnu, aniž bych ji poškodil. Pak jsem si všiml podivného okraje v zárubni. Zatlačením se to otevřelo a odhalilo skrytou skříň. Okamžitě jsem si všiml prasklé trubky. Měla stejné podivné opotřebení jako trubka v jeskyni. Vyfotografoval jsem to. Pak jsem spatřil knihu a ta kniha byla v poměrně dobrém stavu. Vytáhl jsem knihu ze skřínky a zkoumal její obal. Byla malá, se žlutým kůží pokrytým přebalem a na vazbě byla vyražená narcis. Vypadala jako něco, co by si moje žena dala do kabelky. Vstal jsem, aby hledal paní Wrightovou, a když jsem se narovnal, stála kousek ode mě. Tentokrát jsem nezakřičel. Byl jsem příliš unavený z lezení po jeskyním žebříku. Gary, chtěla jsem vám dát vědět, že pan Metzger je na cestě. Možná bude mít nějaké otázky ohledně potrubí. Řekla a rychle odešla z pokoje. Volal jsem za ní. Našel jsem knihu vedle té trubky. Položte ji na stůl a já se na to podívám, až skončíte. Položil jsem knihu na stůl a vrátil se k práci. Právě jsem dokončil výměnu trubky, když z přízemí zakřičel muž. Jste tam nahoře? Právě končím, zavolal jsem zpět. Zasunul jsem panel zpět na místo, popadl svůj batoh a šel se představit panu Metzgerovi. Potkali jsme se, když se opatrně plížil po straně chodby. Byl to urostlý šedesátník a vypadal opravdu vyděšeně. Kdo jste? Nejsi to ty, že ne? Řekl, když neurčitě ukázal mým směrem. Jsem Gary, já jsem instalatér. Instalatér, jaká úleva, řekl a narovnal se trochu víc. Co tu děláte? Měli jste pár prasklých trubek, ale už jsme se o to postarali. Jakmile znovu otevřu vodu, vaše kuchyně by měla být připravena. O, dnes večer neotvíráme, je to výročí smrti Elly Metzgerové, řekl tichým hlasem. Pak se mu zúžily oči. Co myslíte tím my? Je tu někdo další? Jen vaše asistentka, paní Wrightová. Jsi tady, zahřímal směrem ke stropu. Poté popobíhal od místnosti k místnosti, mávaje rukama a křiče nesmysly. Jediná slova, která jsem dokázala rozeznat, byla: nepomůže ti to, cokoliv plánuješ, a nikdy se to nikdo nedozví. Odešel jsem. Měl jsem fotky provedené práce a mohl jsem mu poslat fakturu, až skončí s tím, co právě dělá. Šel jsem otočit vodu na vodoměru a paní Wrightová stála vedle kočárkárny a poskakovala v dlouhém vlněném kabátě. Ten Metzger má nějaké záchvaty v hlavním domě, řekl jsem. Budete v pořádku, mohl bych zůstat, jestli chcete. Paní Wrightová přestala poskakovat a na okamžik vypadala, že vyhrála. Byl to stejný pohled, který mi věnovala moje babička těsně před tím, než mě porazila ve hře prší. Nemusíte se o mě bát, Gary, už odcházím. Dnes jste odvedl skvělou práci. Děkuji, jsem rád, že jsem to pro vás mohl vyřešit.
Paní Wrightová se zasmála a vydala se směrem k parkovišti. Dobrou noc, Gary. Pozdravujte ode mě svou ženu. Když paní Wrightová řekla pozdravujte ode mě svou ženu, moc jsem o tom nepřemýšlel. Až když jsem byl doma, věděl jsem, co tím myslela. Hledal jsem ve své tašce pero, když jsem objevil tu knihu. Kniha byla malá se žlutým koženým přebalem a na vazbě vyraženým narcisem. Moje žena Katie mě přesvědčila, že bychom měli knihu otevřít. To znamenalo, že jsem se jí podíval přes rameno, když otevřela knihu. Ellie Wrightová Metzgerová bylo vytištěno hůlkovým písmem na vnitřní straně obalu. Katie byla nadšená a mně bylo nevolno. Katie jemně listovala v knize a četla pasáže sem a tam, ale bylo pro mě těžké soustředit se na její slova. Moje mysl stále znovu prožívala okamžiky dne. Po poslední pasáži datované 4. března, den smrti Ellie Metzgerové, dnešního data, byl mezi stránkami založen složený strojopisný dopis. Katie přečetla dopis nahlas. Bylo těžké to slyšet. Poté se mě manželka zeptala, zda bych chtěl vidět fotku Ellie Wrightové Metzgerové, kterou našla. Odmítl jsem. Jsem si jistý, že vím, jak vypadá. Přepsal jsem dopis Ellie a níže ho uvádím. Milá Belvo, píšu ti ze dvou důvodů. Za prvé jsi přítelkyně a za druhé jsi právnička. Vždy jsi byla laskavá a ostražitá ohledně životů těch ve svém okruhu a ocenila bych tvou radu v otázce smrti mého manžela a jeho odporného dědictví. Arthur mohl být vystudovaným chirurgem, ale považoval se za studenta přírodní filozofie. Bylo pro něj důležité pozorovat přírodní svět na vlastní oči. Zároveň obdivoval toho pochybného doktora Simse. Zjistila jsem, že Arthur si v jeskyních pod kočárkárnou vytříbil své dovednosti na tulácích. Má zde operační sál a i já jsem byla jeho pacientkou. Měla bych začít od začátku. Arthur byl tak uznávaný chirurg, že jsem neměla podezření, že bohatství jeho rodiny utrpělo velkou ránu. Naše manželství bylo spásou pro panství. Opravdu jsem si zpočátku myslela, že mě miluje. Ale jakmile bylo manželství dokončeno a líbánky skončily, ponořil se do své praxe a své sestry. Konfrontovala jsem ho se svými podezřeními na nevěru. Popřel je. Řekl mi, že jsem iracionální a emotivní. Začala jsem pochybovat o sobě. Krátkou chvíli byl znovu pozorný, znovu milující, ale pak jsem se dozvěděla, že jsem těhotná. Skoro bych řekla, že to zjistili dříve než já. Nevím, kdo z nich se rozhodl, že bych si to dítě neměla nechat. Vím jen, že jsem se probudila na operačním sále. Anestezie je tak nepředvídatelná věc. Slyšela jsem jejich hlasy a cítila ostrý tlak, když mi vyřezávali kusy z těla, ale nemohla jsem křičet nebo prosit ani plakat. Nechali mě na operačním stole a já poslouchala. Byli se sebou tak spokojení. Chtěli mě probudit v mé posteli. Říct mi, že jsem měla nehodu. Říct mi, že jsem přišla o dítě. Říct mi, jak normální je nevzpomínat si na trauma. Nějak jsem našla sílu postavit se. Utíkala jsem do jeskyně. Hledali mě a pokaždé, když jsem slyšela hlasy, ponořila jsem se více do temnoty. Trvalo to několik dní, ale našla jsem cestu do městské kanalizace. A pak ven. Tou dobou už mě pálila horečka. Nezdálo se, že by mi zbývalo mnoho času. Nepamatuji si, proč jsem se rozhodla vrátit se do zámku. Prošla jsem bočními dveřmi, byla jsem sticha. Nikdo mě neslyšel, když jsem po špičkách stoupala po schodech do našeho apartmá. Ležel ve vaně s hadříkem přehozeným přes čelo, když jsem ho omámila jeho vlastním éterem. Sledovala jsem, jak se potápí do vody, než jsem zazvonila na služebnictvo. Poté bylo všechno tak chaotické, ale zachovala jsem ducha přítomnost a řekla našemu vrátnému Geraldovi, že sestra Artura mě unesla. Myslela jsem, že umírám. Pekelný hněv, není to ten výraz? Nakonec jsem si našla čas na odpočinek
ale hojení je pomalé a trpím záchvaty horečky. Nicméně během rekonvalescence jsem zabavila Arturovi deníky. Napsal všechno, každý experiment Artura je popsán na těch stránkách. Ta nevraživost a nespravedlnost toho všeho mě příšerně znechucuje. Pomyslet si, že jsem to monstrum milovala. Potřebuji tvou radu, Belvo. Věřím, že bratr Artura mohl vědět o těchto experimentech. Nebo možná jen má obavy o své dědictví, nevím. Od Arturovy smrti se mě snažil navštívit mnohokrát. Jsem bezradná, co mám dělat? Prosím, napiš mi brzy, s láskou, tvoje L. Wrightová. Jsme na konci příběhu a já doufám, že se vám líbil a že se brzy zase uslyšíme. Tak zatím ahoj!